hezké krok. Na začátku, no. Oni tam tři nechtěli, tak to říká, a ty ostatní a hlavně, ne, to ještě nezaplní celý. Až budeš tam hře, tak takový tady dole. Připravme si deštníky. Jo. To se ještě potkáme, tak zatím nás. Taky ze zhora řveme. Chytejte to! Jo, chytám! Kamile! Řvala Kamila, ať chytá blitky. Ty už jedou nahoru. A to připravte si deštníky, pláštíky. Naštěstí tohle deštník má, kdyby to paralo na nás. Jo? Budem v tom. Takže to spadne na ten deštník. A potom to deštníku se a potom to steče z toho deštníku k nám. A potom už hodší, no. Po takových kapkách. Vidíš, kolik věcí z popelí? Vidíš, tak to znamená, že budeš fakt blej? To je dobrý. Ale já se vejšek nebojím. Tak ne. Jenom když stojím na parapetu u třeba na okně. Tak to už potom já bych rec letěl. No, tak to mi vždy, že jsem čekám na okna. Stála jsem ve čtvrtém patře. A koukám dolů na dvorek. No tak to... No, to by se mohla si skočit. No tak to se postav u mě v 8. patře. Dobře. A nebo na střeše 14 pater to má. Zkusím. Pokud se tam tady nějak dostanu. Vědně. Vrší jumping dolů. Ne. Dáme Janě. Skok z vrtulníku bez pada. Jo, za takhle. Ještě tam máme. Jo. Ještě Kristiána. Kristiána tam máme. Ale Kristiána, Matyáš. Jezdí se na jo, no, vlastně vy jste mi poslali podle té cedulky, že to mám Mírák. Ne. To je stará cedulka, ještě s Mírákou se sem ukradl, si nechal. Dobře. Tak to si ještě neviděl tohleto. Splavání, ne? Je to trochu rosto. Ty krále, něco pro mě jsem měl, ale v menší formě. Vy to mám malý formě. Žák školy plus doprovod. O ne, žák, já jsem doprovod, jsem starší. Lol. Po dva roky. Tyhle, na co jsem to šlal na nějakou prdel. To vypadá něco jako koberec. Říkej, ale podle nohy, když já to šlábnu na koberec, to není. To je něco gumový, jo. No jo, je to gumový. Jo, to mají tu plachtu na to, až to poletí dolů. Tak rychle natáhnout. Aby měli zásoby plitek, jo. Jo. Nějakou večeři, aby měli, aby si nachytali. Tak jenom ten oběd. Pozorám, ať ten oběd. To je trapný, vole. Včera jsme byli předevčírem, jsme byli na tom Břevnovským poutě. Jsem tam byl v sobotu i v neděli, no. A v sobotu jsem se tam málem pobyl, ale jinak, ale udržel jsem to. Dobře. A ve čtvrtek snad, bylo to tam od čtvrtka ta pouť a ve čtvrtek to tam snad prý taky bylo zadarmo. Aha, tak. Na tom Břevnově, no, ale to jsem se dozvěděl někdy v sobotu. To je o něm, ale tak já jsem tam měl jízdu zadarmo na tom breakdanceu v pohodě. No jo. S tím týpkem. Ten mi dal poloviční potom zadarmo a potom normálně jsem si platil. A něco vydělá taky. Když tam, kdyby jsem tam byl na tom breakdanceu já, tyve, to by jsem si vydělal, tyve, jak jsi tam, to měli pokaždý zaplněný, ten mozaik. A tady na Matějský breakdance nemáš zaplněný ani skoro z poloviny. To my jsme tady... Když je to za peníze. No. To my jsme tady byli na jaře a nedostali jsme se tam skoro vůbec. Na breakdance? No. Tam já jsem se dostal v pohodě. Já jsem čekala jenom na autodrom jsem se nikdy nedostal. Bylo tolik lidí. Jo, dostali jsme se tam, ale... Na kladivo. Tady ne. Jsme si říct, aby nám to pohlídali. Nebo jsme se tam vůbec nedostali. Hmm.